Ahoj, tady je Gamingplay a vítám vás u mého prvního videa. Čirou náhodou mi přestal fungovat root, nevím proč, takže nemůžu natáčet rovnou z tabletu, ale musím natáčet telefonem. Takže tady to bude návod, jak si stáhnout hru z Obchod Play zadarmo pomocí jedné aplikace. Takže všichni si dáte Google, napíšete si get a co. Já to dám do popisku videa. Dáme hledat. Já si to dám přes prohlížeč teď. A dám to do popisku videa, když tak tady je to napsáno. Co? To si dáte. Mě to hodí už na tu stránku, protože už jsem to stahoval. A tady máte takový 3 telefony. A prostě tady je u toho download. Tak na to kliknete, stáhnete to. Budete pryč, jak se vám to stáhne, nainstalujete si to a tady vám to je takováhle ikonka s tím panáčkem, tady teď ukazu, Androidem, tak na to kliknete a já jsem tady chtěl si stáhnout, tak a teď vám to naučím s tím stahovat a to. Takže tady jsou nové aplikace, počkáme asi, až se to načte, nebo nemusíte ani, se načte vám, kategorie, nové aplikace, nejnovější updaty a populární. A teď, aby jsem vám ukázal, jak se stahuje, všecko jsou tady verze z toho, z obchodu Play. A teď vám ukážu, jak se stahuje, musíme si počkat, tady dole jsem si našel, ne FIFU, tak, tady to bude už Farming Simulator. Tady si dáte get, až se vám to načte, teď jsem tam asi šel do toho. A dáte si tu, jakou chcete verzi. Já si dám tu nejnovější teď. Tady. Aby Jesse, to je vždycky, máte zaručeno, že to bude fungovat. A tady se vám teď objeví loading. A až se vám to oranžový, tak na to kliknete. A začne se vám to stahovat. Jo? A teď se mi to stahuje. Vidíte? Počkej, já to ukážu. Vidíte? Teď to stopnu a počkáme, se mi to stáhne a můžeme vidět, co bude dělat. No tak jsem zjistil, že se to bude stahovat trošku díl. Tak tady to by bylo asi všecko. Tak ahoj, nezapomeňte dát odběr a like a těším se na vás u dalšího videa. Čau.